Tak já moc děkuju Michalovi za slovo. A vřele doufám, že ta přednáška nebude moc politická, protože si myslím, že ten zidovejs je vlastně mnohem důležitější než politika. Nicméně, protože jsem kandidátka do Evropského parlamentu, tak se vám budu snažit tady ukázat, že to není jenom o tom velkém zlém Bruselu, ale že vlastně Evropská unie dělá pro zidovejs spoustu věcí. Doufám, že vás to nebude nudit a myslím si, že půl hodiny času asi neobsáhnu, ale o to větší máme prostor na diskuzi. Když tak mě zastavte i v průběhu, kdyby vás cokoliv zajímalo. Tak a hned první slide je velmi obsáhlý. Evropská unie přijala v roce 2015 akční plán, který se také týká odpadového hospodářství a zero waste, který zahrnuje 54 opatření k uzavření životního cyklu výrobků. O tom budu ještě později mluvit, ukážu vám k tomu i nějaké obrázky, abyste si to dokázali představit. A je to od výroby a spotřeby až po nakládání s odpady druhotnými surovinami. Je to důležité, protože Evropská unie, stejně jako celá Evropa, se snaží přejít na takzvané oběhové hospodářství, které by mělo vlastně mít za důsledek eliminaci odpadu a také to, aby ten odpad se znovu využil a znovu se vlastně začlenil do toho koloběhu. S tím souvisí taky posílení konkurenceschopnosti evropských podniků, které by právě měly eliminovat ten odpad a tím se staly konkurenceschopnější. Podpora udržitelného hospodářského růstu a vytváření nových pracovních míst. Ten udržitelný hospodářský růst právě také souvisí s tím odpadem a s tou eliminací už při té výrobě. Možná si říkáte, že odpadu je stále mnoho a pořád se apeluje na spotřebitele, aby spotřebovali toho odpadu málo. Ale ono je to někdy složité, když si jako dojdete do obchodu koupit sušenky a sušenky jsou v plastové vaničce, zabalené v plastu a zabalené ještě v jednou plastu a na tom je teprve ten obal. Takže vy si vlastně říkáte, že ten výrobek si nechcete koupit nebo že chcete omezovat ty plasty, ale vlastně ty korporace vás nutí je využívat, i když nechcete, protože někdy prostě není jiná možnost, než si ten výrobek v tom plastu koupit, což se právě Evropská unie snaží změnit. S tím souvisí taky ještě podpora úzké spolupráce s členskými státy, a to až na úroveň regionů a obcí. O tom budu později hovořit, protože Evropský parlament má vlastně několik institucí, které se tímhle tím zabývají. Ten akční plán má 5 prioritních odvětví, tím největším jsou samozřejmě plasty. Samozřejmě plasty, protože nenadarmo se říká, že žijeme v době plastové, takže produkce plastu je samozřejmě ta produkce, která nás trápí nejvíce. Potom je tam potravinový odpad, o tom už vlastně hovořili i kolegyně přede mnou. A dále třeba stavebnictví, demoliční práce, tam samozřejmě víte, že vzniká spousta odpadu. A biomasa, biologické materiály. Možná se říká, tak kdo za tím všem stojí a kdo to všechno platí. Takže Evropská unie má vlastně několik programů, které se tím zabývají. Takovým největším jsou Evropské strukturální a investiční fondy. To budete určitě znát, protože z těchto těch fondů se vlastně hradí různé věci až na úroveň regionu. Já jsem do té přednášky dala odkaz, budu ráda, když potom pořadatelé vám tu přednášku pošlou, abyste si o tom mohli dohledat více informací, protože je to skutečně dlouhé, takže to tady nebudu úplně rozebírat. Každopádně se určitě ptejte. Potom je tady program Horizon 2020, který se zabývá právě waste managementem, potravinami, ale nejenom to, je to vlastně takový celistvý program, který se specializuje na mnoho dalších odvětví. Potom Evropský fond pro strategické investice, EFSI. Ty strategické investice vlastně plánují do budoucna, jak se bude s těmi odpady nakládat. A potom je tady program LIFE, který se hodně specializuje právě na potraviny a zero waste. Tak a takhle se jmenuje i ten náš dnešní PirateCon. Nejlepší je odpad, který nevznikne. Je to o tom, že v dnešní době se výrobci vlastně snaží
prodávat nám výrobky, které nemají tak velkou životnost, jako bychom si přáli, a vlastně v podstatě už schválně zabudovávají do výrobků takzvaná kazítka, neboli já tomu říkám kurvítka, která vlastně zapříčiňují to, že ten výrobek nemá takovou životnost, jakou bychom si přáli. Asi to znáte, koupíte si třeba pračku, která má životnost 5 let, ale pokud je jí 5 let a 14 dní, tak pračka odejde. A je to právě kvůli tomu, že do těch výrobků jsou úmyslně instalovány tadyhle ty kurvítka. Jo, je to fakt pravda. Je to fakt pravda a Evropská unie se s tím snaží něco dělat a budou vycházet nějaká nařízení, které by tohle to měly eliminovat. Takže oni to dělají skutečně schválně, dělají to třeba i v mobilních telefonech, tam to znáte asi typicky, že prostě mobilní telefon nevydrží díl než 2,5. Tak, potom je tam taky znesnadňování oprav. To znesnadňování oprav se projevuje tak, že právě tyhle ty kurvítka jsou zabudované tak důmyslně, že pokud se na ně chcete dostat, tak se ten přístroj musí celý rozebrat. A samozřejmě je to potom mnohem dražší, než si koupit přístroj nový. A protože lidi z tolik peněz nemají, tak samozřejmě sahnou po tom novém výrobku a dál to neřeší. Takže je velmi důležité, aby při tom navrhování už byly zohledňovány tyhle ty věci a byly zohledňovány ty faktory ovlivňující životní prostředí. Je to zejména energetická náročnost těch daných výrobků, zase se můžeme vrátit třeba k těm domácím spotřebičům, potom ta životnost, toho už jsem se dotkla, takže ta životnost by měla být samozřejmě co nejdelší a ne životnost taková, která se hodí tomu výrobci, potažmo prodejci. Snadnost údržby a oprav, což v minulosti bylo mnohem jednodušší, teď už to tak jednoduchý není. Pokud jste někdo jezdil třeba Škodovkou 120, tak asi víte, že půlka ulice byla schopna ji opravit. Když si dneska pořídíte auto, tak už to tak jednoduchý není. Dřív, pokud jste si zabouchli klíčky v autě, tak to vydrátoval úplně každý. Dneska už to taky tak jednoduchý není. Tak a možnost recyklace těch výrobků. Takže by se samozřejmě měli znova vrátit do toho koloběhu. Tady se vrátím k tomu oběhovnímu hospodářství. Máme tady takový docela pěkný obrázek. Oběhové hospodářství je vlastně dlouhodobý cíl Evropské unie, na který se teď hodně specializuje. Je to o tom, že ty odpady jsou chápány jako druhotná surovina, která se vlastně znova zrecykluje a použije na to druhotné využití a vzniká tím minimum nespracovatelného odpadu. V praxi to funguje tak, že máte tady nějaké materiály, někdo vymyslí, jak je zdesignuje a stane se z nich výrobek, ten výrobek se následně rozdistribuje. Pokud se rozdistribuje a už vlastně dojde jeho životnost nebo už přestane fungovat, tak se dá znovu použít nebo opravit. Potom se to dá znovu sesbírat a znovu zrecyklovat a takhle to jde pořád do kolečka. A v každém tom kolečku vlastně vzniká jenom minimální množství toho odpadu, které už se nedá znovu použít. Takže takhle by to mělo v praxi fungovat s tím, že by to mělo být tak, že ten odpad je vlastně v minimálních procentech. Další věc, kterou se Evropská unie hodně zabývá, je to velmi aktuální téma, je polluter pays principle, což znamená, že znečišťovatel platí. Je to vlastně, jsou to vlastně ty velké korporace, které vyrábí ty výrobky, takže by měly být také zodpovědní za to, kolik odpadu vyprodukují. Bavíme se taky o posílení odpovědnosti producentů za ty odpady a i za jejich následné zpracování. Takže vlastně ten producent by měl být odpovědný i za to, že pokud už vyrábí nějaké nezanedbatelné množství odpadu, tak by měl být schopen zajistit i jeho recyklaci. Možná jste teď slyšeli třeba o tabákovém průmyslu, kdy se vlastně řeší, že obaly na cigarety i cigaretové nedopalky jsou velkým problémem, takže ti výrobci by potom měli zajistit i to, aby se to zlikvidovalo, aby se to nějakým způsobem znovu využilo. Tak a velmi důležitý bod, kumulace odpadu už není chápána jako důsledek individuálního nezodpovědného spotřebitelského chování. Ono je to totiž tak, že ty velké korporace se to vždycky snažily hodit na toho koncového spotřebitele, který ten výrobek v mnoha obalech využil, ale je to vlastně tak, že oni nám ten odpad příliš mnoho nabízejí, takže i když člověk se snaží sebe víc, tak někdy nemůže být úplně zodpovědný za to, kolik toho odpadu vznikne.
Tady to vidíte, jak by to mělo fungovat. Ten druhý obrázek je ten ideál. Takže samozřejmě Evropská unie se bude snažit, aby ty velké korporace musely za ten odpad platit, což se nebude líbit a následně by mělo dojít k redukci. Tak, abychom se nebavili jenom o zlém a vzdáleném Bruselu, tak bych vám ráda řekla, že Evropská unie má potenciál být světovým tahounem v oblasti Zero Waste, protože právě vyvíjí tlaky na omezování objemu toho vzniklého odpadu skrze pozitivní pobídky a samozřejmě také skrze sankce a má velké nároky na průhodné zpracování těch surovin. Abych nezůstala jenom v obecné rovině, tak tady máte pár konkrétních případů, který se teď v Evropském parlamentu řeší. Možná jste zaregistrovali třeba hned ten první zpoplatnění plastových tašek od 1.1.2018. Asi už víte, že plastovou tašku v obchodě nedostanete, ale musíte si za ní zaplatit. A je docela zajímavý, že produkce těch tašek klesla o jednu polovinu. Já nevím, jak jste na tom vy, jak často používáte plastové tašky. Já je třeba nekupuju vůbec. Stejně se mi doma objevují a snažím se je nějakým způsobem využít znova. Ale tohle je vlastně takový krok, který míří nejenom na lidi, kteří přemýšlí Zero Waste, ale je to i tlak na lidi, kteří prostě přemýšlí nad svou peněženkou. Má to docela dobrý efekt. Pak vznikla velká strategie pro plasty na začátku roku 2018, která má 54 konkrétních bodů, jak eliminovat plasty. A v plánu je taky zákaz jednorázových plastových výrobků, to jste možná zaregistrovali. Mluvilo se o tom v roce 2018 a ten plán by měl vejít v platnost a implementovat se v roce 2021. Typicky se jedná o takový ty ušní tyčinky, brčka a podobné věci, určitě byste přišli na nějaký další. Tak, tady nějaká trošku statistika, je to dlouhý a plný čísel. Evropská roční produkce plastového odpadu je 25,8 milionů tun plastu. Což je úplně šílený množství. Když jsem tu prezentaci vyráběla, tak mi z toho bylo úplně špatně. A tady mám nějakou statistiku, která je z roku 2015, ten novější jsem nedohledala, kdy průměrná spotřeba plastového odpadu v západní Evropě a severní Americe byla okolo 100 kg na osobu a na rok. V Ázii to bylo jenom 20 kg, což je docela zajímavý. Tak a když se bavíme o 100 kg na osobu na rok, tak dokážete si představit, kolik by třeba bylo plastových lahví? Dokázal by to někdo odhadnout? Na kusy? Zkuste. 10 000? No, je to něco okolo 5 000. Což je docela hodně. Plastových flašek na rok. Já to použiju tak třeba dvě. Tak a úplně zarážící je pro mě to, že k recyklaci jde vlastně méně než 30% toho odpadu. Což je prostě strašně málo. Je tady taky vysoká míra skládkování, což je 31%, to je obrovské množství skládek, ale naštěstí tenhle ten trend se snižuje, takže ta procenta klesají. Já jenom ještě k těm lahvím mám zajímavou informaci. Milion za minutu se jich prodá na celém světě kusů plastových lahví. Milion za minutu, To je strašné. Pro mě tohle naprosto nepochopitelný, protože prostě voda teče z kohoutku. Tak. A pak tady máme další trend a to je spalování. Spalování v současné době je 39% a zvyšuje se to. Zvyšuje se to taky proto, že máme mnohem lepší technologie na spalování, takže v současné době je to vlastně mnohem lepší způsob než to skládkování. Ale celosvětově potom z toho vzniká 400 milionů tun CO2. 400 milionů tun je taky docela hodně. Velmi malý číslo je poptávka po recyklovaných plastech, což je vlastně 6% plastů, což mi přijde jako hodně málo. Myslím, že bychom to měli minimálně zdvojnásobit každý rok. A většina vytříděného plastu se vyváží ke zpracování do zemí mimo Evropskou unii.
Tam bych se možná ještě trošku zastavila, protože velmi často padá takový argument, že vlastně největší producenti nebo největší znečišťovatelé, co se týče plastů, jsou země třetího světa. Ale mě na tom vždycky zaráží to, že někdo je do těch zemí třetího světa musel samozřejmě odvést. Jo. Já si myslím, že na tom má velkou vinu Evropa, samozřejmě Amerika. Tak plasty do oceánu z Evropské unie za každý rok 150 tisíc až 500 tisíc tun plastového odpadu, což je taky hodně. A samozřejmě tady máme problém mikroplastů z kosmetiky, ze zubních past a z podobných dalších věcí, typicky peelingy a všechny věci, které obsahují nějaké mikročástečky, které vás mají vyčistit, ale následně znečistí oceán. A samozřejmě to má potom dopad na nějaké vodní živočichy a takové další věci, jak velký budou ty dopady, to se vlastně ještě pořádně neví. Tak a teď trošku zabrousím taky do pirátského programu. Já vím, že jste dneska možná někteří z vás nepřišli kvůli politice, ale i tak vnímám jako důležitý to zmínit, abyste věděli, kam pirátská strana směřuje v oblasti týkající se odpadu. Jsme za to, že vzniku odpadu je potřeba předcházet, zejména když se ten výrobek designuje tak, aby už se přemýšlelo nad tím, kolik odpadu z toho vlastně vznikne. Potom lepší využití druhotných surovin, takže recyklovaný papír, plasty, kovy, napadnou vás určitě nějaký další. A energetické využití bioodpadu jako obnovitelného zdroje energie. Tak, materiály, které je možné znovu použít, nesmí skončit ve spalovnách nebo na skládkách, ale samozřejmě by se měly recyklovat. To asi mnozí z vás víte, to není nic nového. A podpora výroby z recyklovaných materiálů, které by typicky měly být například levnější pro spotřebitele, aby je to motivovalo a používali ty recyklované materiály. Recyklace odpadu by měla být standardem i pro veřejné instituce. To je velmi důležitá věc, protože asi mnozí z vás doma třídí a snaží se eliminovat odpad, ale například ve státní správě to není úplně běžné. Možná vám řeknu takovou perličku, a to je ta, že když se Piráti dostali do poslanecké sněmovny, tak zjistili, že vlastně vůbec nikde nejsou koše na plasty, papíry a nikde se netřídí. Ani na magistrátu. Takže první, co jsme udělali, tak jsme nakoupili koše na tříděný odpad a snažili jsme se přesvědčit všechny jídelny, aby nepoužívali plastové kelímky a plastové potácky a podobné věci. Protože vždycky je dobrý začít u sebe a myslím si, že i politici, pokud mluví o zero waste a pak nejsou schopní prostě vytřídit plastový odpad, tak je to docela smutný. Dále bychom chtěli důsledně vymáhat ten princip znečišťovatel platí, protože vlastně nejvíc toho odpadu vzniká už u těch výrobců samotných. A úplně největším cílem pro nás je vznik toho oběhového hospodářství, tak jak jsem ho popisovala, s tím, že ten odpad by byl vlastně jenom maličkatá část. Co můžeme udělat my, jako konkrétní osoby, pro to, abychom eliminovali ten odpad? Tak já pokládám za velmi důležitý kompostování bioodpadů, protože mě vždycky strašně moc děsí, když bioodpad končí v běžném koši. Nevím, jak to máte tady v Praze, já z Prahy nejsem, takže mám na zahradě obrovský kompost, kam všechno vynáším, ale i v Praze si můžete pořídit kompostér do bytu, který je docela fajn, dělají je i docela designový, vypadá to dobře. Můžete se tam nasadit třeba nějaký žížaly a můžete velmi kompostovat. Kdyby možná tady budu dělat teď trošku reklamu, ale třeba docela dobrá je na to kokoza. Když se na to podíváte, tak ty vám vlastně darujou i nějaký žížaly a pomůžou vám s tímhletím začít. Potom nákup výrobků z recyklovaných materiálů. Což je samozřejmě jasný. Já jsem vždycky ještě předtím zamýšlím, jestli vůbec ten výrobek potřebuji kupovat. Eliminace plastových obalů, to je jasný a myslím, že vás napadne spoustu dalších věcí, jak můžete pomoci. Myslím, že můžu nechat teď chvilku mluvit třeba vás, jestli vás napadá nějaký úplně jednoduchý trik, jak eliminovat odpad. Super, to určitě jo. Já využívám
hlavně svůj klímek na kafe, protože piju strašně moc kafe a spočítala jsem si, že vlastně bych potřebovala minimálně 500 kelímků za rok, což je dost děsivý, takže tamhle leží můj oldschoolový klímek, který už používám asi rok a půl, je fakt super. Je to fakt pravda, nelžu. Takže je velmi důležitý mít v dámský kavalce mimo bordelu taky svou flašku na pití, svůj kelímek a svoji krabičku na den do polky. Docela teď nová věc, myslím, že se to jmenuje Otočka Dunek nebo nějaká? Jo, jo. A ještě by bylo více do nových hospodů. Já nevím, jak je to v Praze. Já mám třeba, nebo můj manžel má sestru, která má bezobalový obchod a je to tam všechno mnohem levnější, než v obchodě s obaly. Nevím, jak je to tady. Doufám, že je to drahý jenom chvíli, protože je to hrozně cool a pak se to bude snižovat. Stejně jako to bylo třeba u Barefoot, který byly hrozně drahý a ta cena už jde taky dolů, jenom protože to byl prostě trend. Samozřejmě ten trh potom reaguje na to spotřebitele, takže i když je to drahý, tak když to budeme chvilku dělat, tak si myslím, že budou nocenit to zlevně. Tak, takhle by to mělo v praxi vypadat. A já vám moc děkuju za vaši pozornost, doufám, že to nebylo moc politický, snažila jsem se to trošku eliminovat, stejně jako ten odpad, který se snažím eliminovat každým dnem. A pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, co se týče Zero Waste nebo i třeba práce Pirátů v Europarlamentu, tak se určitě ozvěte. Děkuju moc. Jo, a já jsem ještě zapomněla něco. Já jsem vám chtěla ještě prostě takový krátký filmíček. Tak, počkej. Ten film? Jo. No? Určitě. Mám pro vás takový film, který je asi jednu minutu dlouhý, takže doufám, že to přežijete. A mluví se tam právě o těch hlavních cílích Evropského parlamentu v oblasti udržitelnosti a eliminace odpadů. A ten je v té prezentaci? Ten je v té prezentaci na slidu, nevím kterým, ale psala jsem to do toho e-mailu. Jo, ten byl tam otevřený, je slidu konkrétní kroky, tak mi tam na něj do... Konkrétní kroky. V poznámce. Jo, v poznámce. Tak to jo. Jo, tady už to vidím. This recycling center in France manages all kinds of plastic garbage. Items such as bottles of milk or shampoo, yogurt pots and even cling film are sorted here. This is not very common in Europe. Less than 30% of the nearly 26 million tons of plastic waste produced every year are now collected and reused. To tackle the issue, the European Parliament is examining a new plastic strategy. There the Commission has a role to play. It should revise the essential requirements for plastic packaging to make sure that all plastic packaging produced in the EU can be reused or recycled by 2030. Among other measures, the Parliament wants to take action on single-use items. Plastic waste currently accounts for over 80% of marine litter.
Half of this amount comes from single-use plastics. Members are also supporting the uptake of recycled plastics in new products, as well as an increased effort in research and innovation. Up till now, we have been outsourcing our plastic waste problem to countries like China. And China has recently decided to ban all imports of EU waste plastic. So we have to act now, we have to innovate, and we have to invest. Creating a genuine market for recycled plastics may allow Europe to turn plastic waste into an economic resource. Tak myslím, že hlavní message toho filmu, nebo krátkého filmu, je to, že my už vlastně produkujeme tolik plastového odpadu, že nejsme ani schopni sami ho zlikvidovat nebo zrecyklovat. A potom ten problém hážeme na další země, což si myslím, že je špatně. A odpad, který je vytvořený v Evropské unii, tak by měl být taky zrecyklovaný v Evropské unii. A to je právě ten cíl, který by se měl stát v roce 2030, aby se nám tohle podařilo.